Dům u Zlatého prstenu. Právě tam se otevřela jedinečná expozice, která zachycuje město pražské z doby, kdy vládl císař Rudolf II. Podobu hlavního města Českého království Praze původně zprostředkoval právě onoho roku 1606 významný grafik Sadeler. Nyní spojeným úsilím odborníků vznikla zajímavá živá grafika, takzvaný oživený Sadelerův prospekt. Tady tou expozicí uzavíráme naší expozici Prahy doby Karla IV. Středověkého města a tady u Sadelerova prospektu z roku 1606 uvidíme tu Prahu konce středověku, Prahu začátku novověku jako na talíři. Podle kurátorky je na pohyblivé grafice skutečně zachycena autentická Praha z roku 1606. Ta byla tehdy tvořena třemi královskými městy, Malou Stranou, Starým městem a Novým městem. Na animaci, jejíž součástí je i speciálně komponovaná hudba, pracoval tým asi 10 lidí necelé 2 roky. Snadné třeba nebylo zvolit ten správný počet postav. Ten počet je trochu záhadný, protože není snadný to úplně spočítat, ale my jsme původně pracovali s číslem 555, aby se mi to dobře pamatovalo jako odhad. Pak při přepočítání, protože se nám pořád zdálo, že jich je tam málo, se ukázalo, že jich je tam 625, tuším, plus minus 1, 2, 3. A to se ukázalo pořád málo, protože jsme zjistili, že nám ty postavy odcházejí ze záběru, tak jsme museli zásadně přidat a myslím, že těch postav je tam klidně dvojnásobek. Opravdu jsme se na to těšili, to byla to velká příležitost vystavit ojedinělou záležitost tohoto formátu, která si myslím, že nemá vlastně v České republice a možná ve středoevropském regionu konkurenci. Díky Sadelerovu prospektu máme dnes jedinečný dochovalý pohled na středověkou až raně renesanční podobu Prahy a prostřednictvím této expozice máme navíc možnost se na 3 minuty v rudolfínské Praze takřka i ocitnout.